Jaká je aktuální kapacita lůžek pro akutní případy nemoci COVID-19? Proč stavíme polní nemocnici? Bude dostatek odborného personálu? A co nám řekne výsledek plošného testování? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Hostem 20 minut, které vysílá radiožurnál Český rozhlas Plus, je náměstek ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny David Šmehlík. Dobrý den. Dobrý den. Vedete pracovní tým Ministerstva zdravotnictví, který má za úkol sledovat naplněnost jednotek intenzivní péče v českých nemocnicích. Kolik je teď k dispozici lůžek pro těžké COVID případy? Tak ty kapacity jsou v současné době nastaveny jako 6 000 lůžek nebo 7 000 lůžek pro pacienty s tou kyslíkovou terapií a nějakých 980 lůžek na pacienty s intenzivní péčí. A jak je využita v tuto chvíli kapacita těch lůžek? Tak dostáváme se k té hranici, protože ta zátěž systému se zvyšuje, to znamená, zbývá už nějakých 30% volných kapacit, proto je potřeba ty kapacity navýšit. A jak se to děje? Teď myslím, jakým způsobem zjišťujete aktuální kapacity lůžek na jipkách? Tak existuje centrální dispečing intenzivní péče, který v podstatě na denní bázi monitoruje jak ty kapacity, tak kapacity volné. Hlásí tam každá nemocnice, to znamená, máme agregované údaje za kraje i za celou Českou republiku. A jak si ten dispečing představit? To je fyzicky, že tam skutečně někdo sedí, anebo je to nějaký program? Tak je to v podstatě software, je to dashboard, je to aplikace, do které hlásí všechny nemocnice, to znamená, je to nějaká infrastruktura IT a v současné době, kdy realizujeme ten plán centralizace kapacit lůžkové péče a řízení, který v sobě obsahuje i to navýšení, tak byl aktivován v podstatě i fyzický centrální dispečing, takže jsou tam i fyzicky lidé, jsou tam vojáci, operativci, kteří řídí ten centrální dispečing. A jak často se tato data aktualizují? Tak ty predikce o vývoji počtu nakažených nebo vývoji nákazy jsou aktualizovány denně a ty aktualizace v tom centrálním dispečinku intenzivní péče, které dávají informaci o lůžcích, tak ty jsou aktualizovány několikrát denně. Minimálně jednou denně mají za povinnost nemocnice hlásit do systému. Jestli jsem se to správně uložil, tak jste říkal, že k dispozici je zhruba 7 000 lůžek, asi 30% té kapacity je zatím volná, nicméně, jak říkáte, je potřeba je navýšit. O kolik? Tak ten plán je vytvořit dostatečnou kapacitu lůžek, tak aby jsme zvládli vlastně to vzrůstající počty hospitalizací. Vzhledem k té predikci šíření onemocnění chceme navýšit ten cílový stav u těch lůžek, kde je dostupný kyslík, na nějakých 13 000 lůžek a u těch lůžek, kde je dostupná i monitorace u těch intenzivních, až na 5480 lůžek. Takže v tom případě, jestli si to správně teď vybavuji, tak je to víc než dvojnásobek, v tom druhém je to asi pětinásobek to současného počtu. Je to tak, že ano, ty lůžka intenzivní, to znamená ty z monitorací a z možností ventilace, navýšujeme o 1500, nyní byla dostupná kapacita nějakých 900 a celkově bylo 3500, to znamená jdeme až na 5400 a u těch lůžek standardních akutních lůžek s kyslíkem, kde byla dostupná kapacita 7 tisíc, tak posilujeme o 6 tisíc, to znamená, půjdeme až na 13 tisíc volné kapacity z těch dostupných lůžek. Jedna věc je kapacita lůžek na jipkách a případně toho sofistikovaného vybavení, zařízení, ale vedete také statistiku o tom, jestli je dost odborného personálu? Tak samozřejmě limitem toho systému je zdravotnický personál, přístrojové vybavení a ty možnosti. To znamená, samozřejmě sledujeme i stavy lékařů, stavy sester, to všechno je v tom systému dostupné a obsahem toho plánu, který má zajistit, že ten systém bude dostatečně kapacitní tak, aby zvládnul jak příchod pacientů s covidem, tak i ti, kteří potřebují jinou péči, je, že v současné době realizujeme ten plán centralizace a reprofilizace lůžek, který může reagovat i na to, že někde dochází k nějakému onemocnění personálu, onemocnění zdravotníků a tím pádem potřebuje
potřebujeme reagovat rychle, jak na úrovni jednotlivé nemocnice, kraje, tak případně celé republiky. Centralizace rozumím, ale reprofilizace? Jde o to v podstatě změnit strukturu těch lůžek, takže když bych to řekl, my máme v České republice nějakých 47 tisíc lůžek, těch akutních je dejme tomu 5,5 tisíce a nyní děláme několik kroků. To znamená, zaprvé vyčleňujeme ty lůžka pro pacienty s covidem, to znamená tak, aby byly dostupné pro ty pacienty, který nyní záchranná služba bude přivážet v těch následujících 3 týdnech do nemocnic. A reprofilizace, to už je reprofilizace tím vyčleněním a změna profilu je i, že z těch lůžek standardních je posouváme na lůžka vyššího typu. To je těch 15 lůžek, to znamená, chceme, aby tam byl monitor, když si to představíte, a dostupnost, dejme tomu, ventilace. Slabinou toho systému, jak chápu, tak je právě dostupnost personálu, tedy toho zdravotnického, který je pro takové účely skutečně vyškolen. Je to vysoká odbornost, čili když někde, nedej bože, nastane nákaza, tak bude třeba chybět víc personálu. Vy budete moci nějakým způsobem s ním takzvaně hýbat? Obsahem toho plánu, toho centrálního řízení je samozřejmě opravdu zajistit dostatečnou kapacitu v systému na úrovni celé republiky a krajů, která má reagovat na to, že když někdy dojde personál, tak se doplní částečně, už jste to slyšeli o mediky, ty požadavky už nyní jsou realizovány. Dobře, ale pro mě to přece zařízení. Není ten ve vší úctě k medikům, ten vyškolený personál. Rozumím, možná, pane rektore, pro to vysvětlení, my potřebujeme nyní vytvořit dostatečnou kapacitu, aby pacienti byli přijímáni od záchranné služby. To znamená, ve vazbě na šíření onemocnění COVID bude dochází k větším nákaze, tím pádem roste počet pacientů, kteří můžou být hospitalizováni. My předpokládáme, že do konce října to může být, že jdeme tomu 8 tisíc hospitalizací. Proto nyní děláme ten krok, za prvé stratifikaci péče, to znamená, říkáme, odložte, co odložit možné je, to znamená, zůstane v provozu urgentní medicína, co se představíte, když vás přivede ze sanitka, a neodkladná péče, to znamená onkologie, porody a zbytek na péči o covidové pacienty. A tohle má uvolnit ty lůžka, které jsou potřebné pro ty pacienty, samozřejmě, že potřeba by u nich byl personál a vytvořit dostatečnou připravenost toho systému na tu zátěž. A stabilita toho systému je poměrně velká. Opravdu, jak říkám, máme 47 tisíc lůžek a toho personálu je dostatek, byť se samozřejmě potýká taky s nákazou a lokálně může docházet k situacím, že celé ty týmy budou v režimu, že nebudou schopni tu péči poskytovat. Proto je tady právě ten centrální dispečing, který monitoruje tu situaci a v případě, že k takovému jevu dojde, tak by měl reagovat tak, že ne, že budou přesouváni ti lékaři do jiných nemocnic, ale primárně budou odnasměrovány ty zdravotnická záchranná služba a ti pacienti do jiných nemocnic. Proč ale staví tedy polní nemocnice v Letňanech? Tak polní nemocnice je doplňková kapacita pro případ samozřejmě opravdu toho velmi negativního scénáře, to znamená je to další doplňková kapacita, která má ten systém stabilizovat a případně sloužit jako odlehčovací pracoviště, protože bude pracovat ve spojení s nemocnicí na Bulovce, to znamená jako odlehčení pro ty kapacity hospitalizací. Dobře, já se s dovolením k tomu ještě vrátím, teď k těm číslům. Kam potom ty získané údaje, které vy tedy vlastně neustále aktualizujete, putují? Kdo a jak s nimi nakládá? Ty údaje samozřejmě má k dispozici centrální řídící tým, samozřejmě epidemiologové, samozřejmě minister, samozřejmě ústřední krizový štáb. Jsou samozřejmě k dispozici i krajským koordinátorům intenzivní péče, samozřejmě hejtmanům a všem těm strukturám. A jsou veřejně přístupná, kde se s nimi můžeme seznámit? Tak ten přístup uděluje ministerstvo zdravotnictví a je určen primárně pro zdravotnické profesionály a pro ty, kteří rozhodují. Nicméně ty výstupy z toho systému jsou pravidelně prezentovány panem profesorem Duškem, panem ministrem i ostatními na tiskových konferencích. To znamená, plus se nyní připravuje projekt, pokud jsem informován, že budou denně zveřejňovány na internetu, tak aby bylo jasné, jaké ty kapacity. A nevíte, kdy to bude, od kdyby měly být
zveřejňovány pravidelně na internetu? Já myslím, že v průběhu tohoto týdne by měly ty údaje být zveřejňovány pravidelně, aby bylo jasné, jak dostupné ty kapacity jsou. Existuje model nebo scénář, kdy se kapacita lůžek naplní? Tak my pracujeme samozřejmě v režimu scénářů. Kdybych to zjednodušil, ta predikce toho R generuje nějaké počty nákažených a nějaké počty hospitalizací. My ten systém právě nyní aktivním způsobem měníme, zvyšujeme tu připravenost právě proto, aby k vyčerpání kapacit ani při vysoké zátěži nedošlo. To znamená, stavíme v podstatě bezpečnou hranici, proto dochází k omezení té elektivní péče, nebo to, dejme tomu, kdybych to řekl, té péči, které je možné odložit nějakých menisků nebo operací, které nejsou nutné. Toto sledujete také centrálně, ty pozastavené kapacity, aby se třeba neodkládaly zdravotnické úkony zbytečně? Ano, ten systém samozřejmě je nastaven tak, že sledujeme kompletně hospitalizace, jak pacientů s covidem, tak i samozřejmě s jiným onemocněním, a zůstane v provozu samozřejmě zdravotní systém nejenom pro pacienty s covidem, ale pro všechny onemocnění, které běžně do nemocnic pacienti chodí realizovat. Ta péče, která se nyní bude omezovat, je péče odložitelná, to znamená taková, u kterou, když ji poskytnete za 3 týdny, za měsíc, tak se nebude mít nějaký negativní stav na zdravotní stav pacienta, to znamená rodit se bude dále a onkologické operace se budou dále vykonávat. Hostem 20 minut je dnes náměstek ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny David Šmehlík. Minister zdravotnictví Roman Prymula řekl, že má být kvůli epidemii vyčleněno až 10 000 lůžek. Z čeho to číslo vychází? To číslo vychází právě z predikce počtu hospitalizací, na které by v případě toho šíření nákazy, tak jak probíhá, mohlo na konci měsíce dostoupit. To znamená, pokud je to lůžko obsazeno pacientem, který už vykonal nějakou operaci nebo je hospitalizován a zdravotnická záchranná služba by přivezla další pacienty, tak by hospitalizování být nemohli. Proto byl nastaven ten plán, že máme vytvořit prostor na 10 000 a my, jak jsme řekli, jdeme až na 13 000 volných lůžek, které jsou vyčleněny proto, aby mohli být pacienti přijati do nemocnice. Čili to je ta určitá rezerva zatím z vašeho pohledu. Ano, je to rezerva, připravenost vlastně, aby se nestalo, že někomu nebude poskytnutá péče. To znamená, je to rezerva bezpečná, protože jsou regionální rozdíly a chceme vytvořit velkou připravenost, která samozřejmě zase neomezí tu běžně poskytovanou péči. Podle ředitele Ústavu zdravotnických informací a statistik Ladislava Duška se ve druhé polovině října nakazí 200 až 250 tisíc lidí. Ale jestli tomu správně rozumím, to by bylo za předpokladu, že současná opatření nezaberou, že nebudou mít žádný efekt. Jak to vidíte vy? Samozřejmě těch scénářů je více. Tohle je scénář, který pracuje s tím, že ty opatření nesníží tu nákazu. A sníží? A tak my věříme, že budou mít svůj efekt. Ten efekt má zpoždění většinou až těch 10-14 dní a současně musíme si říct, že ne všichni nakažení potřebují hospitalizaci a ne všichni, kteří potřebují hospitalizaci, potřebují tu nejintenzivnější péči. To znamená, ta stratifikace je i o tom, kdo bude hospitalizován a jak intenzivní péči ten hospitalizovaný bude potřebovat. Já se vrátím ještě k tématu, které jsme zatím pootevřeli. Opravdu je nutné stavět v této situaci polní nemocnici? Někteří lékaři, například chirurg Tomáš Šebe, který má zkušenosti z misí Lékařů bez hranic, myslí, že to není správná cesta. Problémem může být podle něj nedostatek vyškoleného a sehraného personálu. Co si myslíte vy? Tak podle mého názoru je tou klíčovou roli nebo klíčovým úkolem vyčlenění dostatečných kapacit v rámci stávajících nemocnic, to znamená zejména v rámci těch 100 nemocnic, které mají urgentní příjem, a ta doplňková kapacita polní nemocnice tu vnímám jako kapacitu, která dává tomu systému stabilitu a určitou pojistku. A nemělo by smysl právě ty doplňkové kapacity stavit v rámci o nich nemocnicí? I třeba, dejme tomu, právě provizorní stany klidně. Tak tohle potřeba není. Ten plán, který realizujeme, který, když zjednoduším, je o té stratifikaci péče, to znamená odložení toho, co odložit možné je, a vyčlenění kapacit v rámci, dejme tomu, těch 47 tisíc lůžek, kterými disponuje České nemocnice, je ten správný plán, protože to umožňuje v podstatě poskytnout péči na místech, které jsou k tomu určená, to znamená, kde jsou lékaři, sestry, kde mají vybavení, kde je dostupnost kyslíku, komplementu, zobrazovat
testovacích metod. To znamená, jinými slovy, ta nemocnice, ta polní, až v poslední řadě. Přesně tak, tak logicky by pacienti... A budou další, kromě té, co se teď staví tady v Praze? O tom informace nemám. Pokud vím, tak nyní se buduje ta polní nemocnice v Letňanech a pokud by bylo přijato rozhodnutí, že bude další, tak to je na rozhodnutí ústředního krizového štábu a případně armády, ale nemám informace, že by se budovala další. Hostem 20 minut je dnes náměstek ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny David Šmehlík. Druhým pilířem boje s COVID-19 má být plošné testování. V těchto dnech by měl běžet pilotní projekt na Uhersko-Hradišťsku. Už se tak děje? Já myslím, že jsme pořád ve fázi příprav, že to, co je důležité, je získat souhlas kvalifikovaných expertních skupin a dořešit logistiku. Ty piloty mají ověřit v praxi realizovatelnost toho plánu a v úzovkách vyladit to provedení tak, aby to plošné testování bylo provedeno optimálním způsobem. A proč právě tam, na Uhersko-Hradišťsku, víme? Já myslím, že odpilotování nemělo být určeno pouze na Uhersko-Hradišťsku, že těch míst má být více a cílem je ověřit, jak fungují ty odměrové týmy, jaká je logistika, jaká je časová náročnost a v podstatě celý ten proces, protože... Dobře, rozumím. A co potřebujeme tedy zjistit? Podle čeho se rozhodnete, jestli přistoupit k plošnému testování v celé republice? Tak to rozhodnutí samozřejmě bude na těch expertních týmech a potom samozřejmě na ministrovi zdravotnictví. Ta metoda, to znamená doplnění národní strategie testování, kromě těch PCR testů, které jsou nyní používány o testování pomocí antigenu, je vedeno tím, že ten test je vlastně rychlý, je dostupný, je levný a je logisticky daleko jednodušší rozdistribovat ty testy a otestovat větší skupiny populace. To znamená aktivnějším způsobem vyhledat v té populaci ti, kteří jsou pozitivní. To je myslím jasné. Na druhou stranu třeba podle laboratorní skupiny COVID při ministerstvu zdravotnictví se ty antigenní testy, zejména kvůli právě nižší přesnosti, vůbec nehodí pro screeningové testování. Proč tedy ministerstvo má v úmyslu, nebo nevím, jestli už se to stalo nakoupit za 3,5 miliardy 10 milionů sad těchto testů? Tak já myslím, že to konečné slovo budou mít epidemiologové, to konečné slovo budou mít i ty odborné týmy ministerstva zdravotnictví. Ještě se nenakoupili. Myslím si, že ještě nedošlo k jejich zakoupení. A asi není na mě, abych hodnotil vhodnost té nebo které metody. My jsme byli přizváni k tomu, aby jsme se vyjádřili k té logistice toho procesu. A pokud já to vnímám, ty testy jsou vhodné pro ty pacienty, kteří už jsou nakažení. To znamená, cílem je vychytat z té populace ty, kteří jsou nakažení a kteří šíří onemocnění. Já jako laik vám vůbec nechci oponovat teď, ale pochopil jsem to tak, že testování antigenů, jak jsem četl, je v medicíně indikováno pouze v těch situacích, co vy říkáte, kde je vysoká pravděpodobnost, že pacient má předpokládanou diagnozu, ale tam se jenom potvrdí ta diagnoza, ale takový test k plošnému použití se evidentně nehodí. Je to screeningový test. K tomu použití dochází k mnoha zemím. Jak víte, Slováci ho používají? Slovensko se chystá k plošnému testování. Ty testy jsou používány v Belgii, v Chorvatsku, v Německu. Myslím, nemám samozřejmě úplný seznam těch zemí, ale pokud mám informace, tak se začaly používat ve více zemí a ta výhoda je samozřejmě to, že jsou levné a že jsou dostupné. A samozřejmě i rychlost toho výsledku. Plus samozřejmě ta logistika. Vy nemusíte toho pacienta transportovat nebo ten vzorek někam do laboratoře. No a jak to tady bude organizováno? Roman Prymula mluví o 6 milionech vzorků, pokud by tedy došlo k tomu celoplošnému testování. To testování bude povinné? Já si myslím, že tyhle informace nebo tyhle rozhodnutí ještě vůbec nepadly. Že nyní jsme ve fázi teoretických úvah, které říkají, zda toto testování je vhodné pro Českou republiku, zda by mělo přímo přínos v tom boji anebo zjištění informací epidemiologických a zde je potom i vhodné, proč ty diskuze šly dál, byly podle mě vedeny na několika pilířích. To znamená, jak na úrovni toho plošného testování, tak na úrovni použití ve sportu, v kultuře, v průmyslu, v sociální sféře, právě v rychlé dostupnosti těch testů. To znamená, když se to zeptám na váš názor, k čemu se přikláníte vy v tuto chvíli? Já si myslím, že pokud ty debaty a mám informace tak, jak dochází,
expertních týmů, právě laboratorních skupin klinických epidemiologů, dospěl k tomu názoru, že ta metoda bude uznána, to znamená ten testování pomocí antigenu, takže dojde k nějakému plošnějšímu otestování. Myslím si, že určitě se nebude na testování povinné, ale zacílené na některé skupiny a potom, pokud dojde k uvolní, tak by ten test byl vhodný i pro použití, dejme tomu, pro to, aby někdo mohl jít na fotbalový zápas nebo hokejový do divadla nebo otestování zaměstnanců. Jasně, ale to jsme teď odstoupili právě od toho zamýšleného nebo uvažovaného plošného testování. Aby to mělo smysl, tak by takový plošný test musel proběhnout pokud možno co nejrychleji v řádu dnů. To znamená nejlépe o víkendu, čili kdyby to mělo být, v tuto chvíli asi vůbec netušíme. Ne, tak ty úvahy byly směřovány právě tímhle směrem. Pokud by mělo dojít k zjištění informace o nákaze v té populaci, tak by mu mělo být otestovaná větší populace. Pokud by ta informace měla být validní, musí být otestována v krátkém čase. To znamená, bavili jsme se nebo diskutované byly nějaký 2-3 dny a vzhledem k té zátěži se jevil jako ideální víkend, to znamená pátek, sobota, neděle. Rozumím, ale jestli to bude za měsíc do konce roku, to tak vzhledem k tomu, že teďka došlo k nějakým epidemiologickým opatřením, které do určité míry omezují pohyb, tak se směřujeme, dejme tomu, po skončení těch režimových opatření, to znamená nakonec října zřejmě. A co by měl být výsledek? Co nám takový jednorázový screening řekne? K čemu to bude dobré? No tak pokud jsem informován, tak ta strategie epidemiologů je taková, že by měli zjistit nebo odchytit ty nakažené, ti, kteří jsou pozitivní a jsou infekční, když bych to zjednodušil, a ty umístit do izolace, do karantény, tak aby už tu nákazu dále nešířili a nemohli nakazit další. To znamená, cílem je sploštit tu křivku a zabránit tomu dalšímu šíření. Jestli tomu správně rozumím, pokud by to bylo nějakých, jak bylo řečeno, až 6 milionů vzorků, tak když si to vezmeme procentuálně, nevím, dokážete odhadnout, jestli je to pravděpodobnost 30% záchytu, to znamená, že takové množství lidí by s okamžitou platností nastoupilo do karantény. Tak uvidíme, jaké bude rozhodnutí těch odborných týmů, zda to množství bude takhle vysoké nebo nižší. A samozřejmě, já jsem vycházel ze slov ministra. No, samozřejmě, pokud by došlo k testování 5 nebo 6 milionů lidí, tak samozřejmě v případě pozitivity 10-20% ty čísla si každý může vynásobit, kolik občanů by bylo v karanténě. Ale smyslem je samozřejmě, je, aby ta nákaza se dále nešířila, aby byly ochráněny zejména zranitelné skupiny, seniori, ti, kteří se samozřejmě před tou nákazou bránit nemůžou. Je to podobné jako s vakcinací. Chráníme primárně ty, kteří se nemůžou jinak ochránit. Rozumím a mluvíme zatím o jako jedné možnosti, o tom plošném testování, ale měli by být do něj zapojeni mimo jiné i praktičtí lékaři. Zase se zeptám, a ten úkon jim bude hrazen z veřejného pojištění a případně budou to mít nařízeno? Tak pokud jsem byl u těch diskuzí, ten plán byl, že by se vytvořili v podstatě odběrové týmy, které by byly složeny jak z praktických lékařů, tak z mediků, případně studentů jiných vysokých škol a jiných zdravotníků, sestry a další zdravotnější pracovníci. A samozřejmě, že je předpoklad, že ten odběr by byl hrazen z veřejného zdravotního pojištění, tak jako je nyní hrazen odběr biologického materiálu. To znamená, ta úhrada by tam probíhala jako u každého standardního jiného odběru. Já se ptám i proto, že jak známo, mnozí praktici jsou právě v tom rizikovém věku a preventivně třeba omezují nezbytný kontakt s pacienty. Takže co když odmítnou se na tom podílet? Domnívám se, že to samozřejmě nebude povinná záležitost. Zatím a naše spolupráce s praktickými lékaři jako pojišťovny, ale myslím, že i ta zkušenost z doby COVID byla taková, že praktičtí lékaři sehráli velmi aktivní a velmi pozitivní roli. To znamená, jak vystavání těch e-žádanek, tak preskripci léků pro seniory, anebo v podstatě i v té distanční medicíně, kdy v té první vlně v podstatě uklidnili velmi zásadním způsobem pacienty a zabránili tomu, že se pacienti vydali do nemocnic, což by samozřejmě ten systém neúměrně zatížilo. Je to trend, myslím, ta vzdálená péče nebo telemedicína, kterou třeba bude konkrétně VZP podporovat do budoucna ve světle těch posledních událostí? Tak my jsme i v těch organizačních opatřeních VZP, které jsme začali na začátku března vydávat, vlastně umožnili. Bylo to rozhodnutí VZP, které řeklo, ano, vzhledem tomu, že není možné někde fyzický kontakt, tak umožňujeme vlastně
poskytnout tu péči distančním způsobem a je to cesta, kterou se chceme dát i v budoucnu. Ostatně 20 minut byl dnes vedoucí pracovní skupiny Ministerstva zdravotnictví pro sledování naplněnosti jednotek intenzivní péče v českých nemocnicích David Šmehlík. Díky, nashledanou. Děkuji.